Takže levá 3, 40, jinak je to Horažďovice předměstí, Horažďovice. Pravá 5, 200. A bude pravá 2, váže levá 1, 40. Proč manželce, jak tady drahá celé moje rodinný auto? Jo, pravá 2, váže levá 1, 40. Ano, prosím, to jsou seznamovací jízdy, kdy proti vám se může kdokoliv objevit. I když on se může objevit při závodě. A bude levá 1, klouže, 400. Ale vidíte, Jarda se soustředí. Abych ti neudělal vanu. Aby mi neudělal vanu. Tady jsem to, co máš pod kozem, ale... Já žádnou nemám. 110. A levá 1, váže brzda, pravá 4, 6, předem most, úzký. Jo, pravá 4, 6, most, úzký středem, váže levá 3, klouže. Jo, levá 3. To klouže škrtlí. 50. A bude levá 2. 50. A pravá 1, 40. A bude levá 1, váže pravá 1. Auto před náma. A váže levá 1, 30. A bude levá 5, odboč, 50. Jarda se soustředí. Třeba by mohl tady v závodě kutát ručku, ale teď nebude, protože to má zakázaný. A bude levá 3, klouže, váže pravá 5. A váže levá 2 středem, 40. A bude pravá 5, klouže, 80. Pozor, pravá 5, OK. 50. A bude brzda, klouže, pravá 4, váže levá 9, ruční. Je moc brzo? Já to nestačím. Jo, OK, provozu. 50. To je, jak se soustředí na to natáčení, tu víte, ty Mediasport. Tak to normální při RZ-tě, no. Ale není. Brzda, klouže, pravá 4, váže levá 9, ruční. Ano, teď jsme to minuli, jo, tady se to objíždí. A váže pravá 5, ano, jsme minuli, 40. A pravá 1, váže levá 2, 40, a bude pravá 10, zasud. A bude levá 5, klouže moc, 50. Co by to někdo cítil na tohle načení, vy? Nebo aspoň by to někdo čet. A bude levá 7, zakeř, váže pravá 1, to by nemělo ten správný efekt. 60. Pravá 1. Pravá 5 kat za kaž, váže pravá 5 na šato. Váže pravá 5, ano. 100. No, uhrním mi kolo, vole. A jo, zaprášil. Teď jsi to ještě nebyl. Au! Co pláha? No, drca to. Už víme, jak to vypadá. Pustí v blízkých intervale za sebou při závodech na šatuly. Viď? Nic nevidíš. Na korze, na tohleto ne, kde se to jezdí o ty šatuliny. V Řecku ne. Sto, jo, levá jedna. Na se minuli už. Jo, pravá jedna váže levá jedna, 40. A pravá jedna váže levá dva dlouhá. A vlastně jako 80. Bude levá jedna les, 40. A bude pravá 4 kope klouže, váže levá 3. A váže pravá 3, 0, 1, 30. Před náma další, kdo najíždí. Tady tak pěkně opravovali ty počivovský, že se jim to roztrhá. No. A pravá 4, 5 středem.
jo, středem, protože tady, když ho vidíte potom, budete 4-5 středem. A tady by měl být vidět patník betonový. Vidíte ho? Tady, přesně, to je on. To je on. A o tom můžete utrhnout kolo. A to si viděl, a za dva jsou tu. No, a o to si můžete vydělat hodně velký peníze. No, jinak teď jedeme levou 630 a pravá 3-4. Kat. A váže levá, co? Váže levá 4 a bude 150. A bude pravá 5 na asfalt, 100. A bude retardér, levá 5, pravá 5. A za retardérem 390 do cíle. A drž ho a krásně to kopne přes ten mostík tamhle. To bude skok. A drž ho. Tady to mám držet? Jo, drž to. Jsi a drž ho. Asi se ti to rozbije. Ale tak to zaplatíš. Právě. My jsme, ale dva, co? Dobrá, borci. Nakonec. A teď tady přijedeme do stopky. Tady je stopka a cedulka. A tady napíšou čas. A to je všechno, prosím, s rychlostní zkouší RZ1. Papa. Papa. RZ1. Horažovice, Horažovice. Papa. Sledujte nás na videonovinkách.